kdyby to tak bylo, nikdy bych nenašel tenhle statek. Když jsem dostal nabídku dabovat tady tohle Ferdinanda, tak mi to nejdřív bylo velmi sympatický, protože vlastně dědeček od mý ženy se jmenuje Ferdinand taky, tak jsem si říkal, že to bude i z tohohle směru docela zábavný. Ale tak oni ty animované filmy jsou nádherný, jsou krásně, kolikrát ty animované postavičky hrajou líp než herci, který reální, myslím. Takže je to zábavný a dělat navíc se Zdeňkem Štěpánem, který režisérem, je vždycky zážitek. Leckdo si myslí, že máme život od narození nalajnovaný. Já vím, že vám přijdu veliký nebo hrozivý. Jenže se mnou je to zajíc složitější. On je takový tulpas, to je na něm jako obrovský rozkošný. Je takový hodnej vůl. Musím se vrátit domů. Hozí mi tlama. Blbá zpráva, odtud neutečeš. Takže máš smůlu. Kopni, Kéko. A dneska bude super den, cítím to v rohách. Hej, Pako! Pako, stará Pako. Brácho, seš hin z dnešního dne? Já bych na film pozval asi úplně všechny. Každý si tam najde svý, ten humor je tak kolikrát velmi vkusně udělaný, že se tomu zasměje jak právě to děcko, tak ten rodič. Pěkný oříšek. Ty miluju. Ferdinand.